Takže ještě znovu přivítám internetové diváky, protože ČEZ nám vypnul elektriku, takže všechno kleklo, takže začínáme znova a jsme skončili v písni a teď prosím Nikolem, aby se s náma pomodlil a doufejme, že Pán Bůh zařídí tak, aby už jsme tu elektriku měli. Děkujeme, Pane Bože, za přednost, že můžeme poslouchat inspirativní zkušenosti rodiny Lee a taky bratra Lee, který hraje. Uvědomujeme si, že tvoje moc se nás dotýká v životě a provází nás, ale také jsme svědky toho, že tvoje moc je speciálně přítomna v oblasti misí a evangelizace. Že asi v žádné jiné oblasti na naší planetě Zemi není tolik zázraků, taková koncentrace zázraků, jako právě v oblasti pozývání dalších lidí k tobě. A ať už se na tom nějakým způsobem v životě podílíme, anebo spíše ne, chceme se nechat tebou oslovit dnešní odpoledne, chceme otevřít svá srdce, a prosíme tě taky, aby si i ty dotkl se bratra překladatele, bratra řečníka, aby si k nám promluvil a ukázal třeba, v jaké oblasti v našem životě se můžeme k tobě v tom velikém díle plánu záchrany tohoto světa přidat. Tak tě o to prosíme a děkujeme, že i se postaráš o ty technické záležitosti, protože nemáme v moci, ale ty máš a my ti důvěřujeme. Amen. Milí přátelé, bratři a sestry, jak je to krásné být spolu, a že stále sobota, to je ten den plný požehnání, kdy můžeme být spojeni s nebi. A celé nebe jásá, celé nebe zpívá, celé nebe oslavuje toho, který sedí na trůnu. A já jsem tak vděčný, že se mnou je tady bratr doktor Lee, od kterého jsme už slyšeli včera večer, dneska dopoledne. Je to opravdu boží muž, skrze kterého Pán Bůh dělá divy a zázraky. A mnohé lidi přitahuje k sobě v zahraničí, v Bangladeši, Pakistánu a mnohých jiných zemích Afriky. Byli jsme v Etiopii, v Kenii, Zimbabwe, v tribu Pokot a také v Turkana a dalších místech. A teď jsme zde ve Vojkovicích v České republice. Já jsem tak rád, že tady máme tolik misionářů dnes přítomných. It is our privilege, you know, to hear God's word, but before we will ask Elder Lee, who will guide us and will play special music which will elevate our souls closer. No, pardon. Promiňte, já jsem si neuvědomil. Já jsem rád, že je tady také s námi i Elder Lee, bratr, který mezinárodně zpívá a hraje na malé harmoniky,
které vyluzují nádherné tóny, které nás pozvedají blíže a výše k našemu spasiteli. Elder Lee, your presentation. Thank you.
celým srdcem budu vzdávat Hospodinu chválu a oslavovat jeho nádherné krásné jméno. Veliké jsou skutky Hospodinovi, nádherné a důstojné je jeho dílo, jeho spravedlnost trvá na věky. Když jsem měl odjet do Bangladeše, tak jsem četl v jedné knize sestry Whiteové Modli se za modlitevního a misijního partnera. A milí bratři a sestry, já vám mohu představit mého modlitevního a hlavně misijního partnera. A bratr doktor Lee, opravdu to je dar Boží, který on mi dal, a že jsme se mohli spřátelit, poznat a spolupracujeme do dnešního dne a máme další projekty misijní do dalších let. A tak já jsem vděčný, aby on nás nyní se podělil s námi o jeho zkušenosti. Good evening and happy Sabbath again. Znovu požehnanou sobotu a dobré odpoledne vám přeji. I admire about your attention and also participation. Já vás obdivuji za vaši trpělivost, za vaši pozornost. Usually in the morning many church members come, but in the afternoon few people would come in other churches. A většinou dopoledne všichni přijdou do shromáždění, ale odpoledne se někdy rozptýlí po jiných místech. However, when I see Boikovice church members in the morning, in the evening, same members, all of you are here. A tak já, když jsem tady u vás ve Boikovicích, tak vidím, že i ti, kteří přijdou dopoledne, přišli odpoledne, a ještě noví další. So it means takže vítáme všechny vás, milí přátelé a bratři a sestry. You are very faithful. A tak vidím, že jste opravdu velmi věrní. This evening, I would like to share about the two seas in Israel. Dnes odpoledne bych se chtěl s vámi podělit o dvě moře v Izraeli. Let me read the Bible first. A tak čtěme nejdříve slova Bible. Acts chapter 20:35. A ve Skutcích apoštolů ve 20. kapitole a tam v 35. verši je napsáno: Ve všem jsem vám ukázal, že takto máte pracovat a ujímat se slabých a pamatovat na slova Pána Ježíše, neboť on řekl, blaženěji je dávat, nežli brát. Ano, ano. Ano. Amen, amen. Amen. Thank you. Amen. Děkuji. I will just read a short sentence only. Já bych jenom přečetl z toho krátkou větu. We must help the weak. Potřebujeme pomáhat slabým. Musíme, tam je napsáno. Musíme pomáhat slabým. Last part. It is more blessed to give than to receive. Je to daleko více požehnané dávat, nežli brát. Ano, ano. Ano. Amen. Amen. There are two seas in the land of sorrowness in Palestine. Aha. Jsou dvě moře v té krajině Palestiny. One is the Sea of Galilee. Jedno je moře Galilejské. The other sea is Dead Sea. A to druhé to je moře mrtvé. As you see, two, jak vidíte, two seas. Actually, this is not sea. That is, you know, lake. A i ve skutečnosti to jsou jezera. To but nejsou moře. Since two lakes are very big, people named sea like ocean. A protože ty jezera jsou velké, tak oni to nazývají jako moře. You can see here Jordan River flows toward the Sea of Galilee. Vidíte, že Jordan přitéká do toho Galilejského jezera? Again, the Jordan River flows from Sea of Galilee to Dead Sea. A pokračuje potom z toho Galilejského jezera dál až do Mrtvého moře. Let us think of Sea of Galilee. Podívejme se nejdříve na to Galilejské moře. This sea is very clean. The water is very clean. Ta voda je velice krásná, čistá. There are a lot of fish. Je tam mnoho druhů ryb uvnitř, je tam život. Surrounding this Sea of Galilee, many trees are growing up. A tak v
okolí toho na pobřežích se je tam mnoho stromů a krásné lesy. Of course, many birds are living surrounding Sea of Galilee. A mnoho ptáků tam sídlí a zpívá krásné písně. It is so beautiful. Je to nádherné to prostředí. People named Sea of Galilee is the Sea of Life. A proto lidé to nazývají, že to moře galilejské, že to je moře života. Let us see how much is beautiful. Podívejme se na to, jak to vypadá. Ano, ano. Ano, je to pěkné? Beautiful. Beautiful, ano, nalíbí se vám to? Yes. Ano. Very beautiful. Ano, to je velmi pěkné. Wonderful. Krásné. Also inside there are such kind of fish. Je tam také mnoho různých druhů ryb. In the other hand, on the other hand, a na druhé straně, let's see the Dead Sea. A tak se podívejme na to mrtvé moře. This Dead Sea is not clean. A ta voda v tom moři není čistá. Very much salty. Je také velice slaná. Because of too much salt is there. Protože je tam tolik soli. Because of too much salt sea, salty je, sea. Protože je to velice slané. Even single fish cannot survive. A ani obyčejná rybička tam nemůže přežít. Surrounding this Dead Sea, we cannot see any birds. A také tam nevidíme žádné ptáky. We are not easy to see any living creatures surrounding Dead Sea. A také vůbec tam nevidíme žádný život a žádného živého tvora. That's why people named Dead Sea as it is. Proto ho to nazývají mrtvým mořem. Do you want to see? A chcete to vidět, jak to vypadá? Like this. Tak, tak to vypadá. These are all pillar of salt. A to jsou všechno slané pilíře. Only too much in salt are there. Je tam hodně soli. We can say this sea is very stingy sea. To je velice sticky a lepkavá slaná voda. Or salty sea. A nebo slaná voda. You know, přesolená. In the people side, if somebody is very selfish, do not share anything, we say you are too much salty. A když někdo je příliš sobecký, tak mu řekneme, a on je moc slaný. I do not know Western culture because of you are Dutch pay people, Dutch pay. When you go to restaurant, I see you pay separately, individually. A tak nevím, jak je to tady na té západní kultuře, když jsme v restauraci, tak si tam někdy přisypáváme více soli. But in Korea, we do not understand why everybody pay separately. We pay by group. A takže v Koreji my platíme většinou společně, ale tady u nás individuálně. Yes. So if somebody say, okay, your food you pay, my food I will pay. If we say like that, we cannot understand. A když řeknete, no tak svoje jídlo ty si zaplať a ty si zase zaplať svoje jídlo, já si zaplatím pro sebe, my to nedokážeme pochopit. Our culture usually one person pay for everybody. V naší kultuře jedna osoba platí za všechny. This is our culture. To je naše kultura. Many people they wanted to pay ahead of others. A někteří lidé chtějí platit dříve než ostatní. But sometimes there is some person who do not want to pay anymore, anytime. A jsou zase lidé, kteří vůbec nechtějí platit. At the time after eating, they try to run away. A když končí jídlo, tak oni unikají. Where? Kde? Oh, I am busy to the toilet. Ano, na toaletu. When payment time comes, somebody just run away to the toilet. No, když přichází do účet, tak oni unikají na toaletu. Then we say, you are very stingy. Tak my řekneme, ty jsi velice sobecký. You have only salt, very stingy, like that. Ty máš velice egocentrický. This Dead Sea looks like stingy and salty very much. Ano, a takže to mrtvé moře takto vypadá. Can you see any life? Vidíte tady někde nějaký život, strom a nebo nějaké rostlinu? Can you see any trees? Vidíte tady nějaký can you strom? See any birds? A nebo nějakého ptáka? Can you see any fish inside? A nebo nějakou rybičku ve vodě? Nothing. Nic takového. As it is, this is a Dead Sea.
A tak je to mrtvé moře. If you see very less something is there, but usually nothing. No, takže všeobecně tam nic takového není. Moreover, navíc, this Dead Sea is under minus 400 meters. A ono under, navíc under ještě level. Je o 400 metrů níže, než je hladina moře. Where is Sea of Galilee plus level, but this Dead Sea is minus level. Na tom Galilejském moři voda je normální výši, ale na tom mrtvém je hodně dole. As we see plus, that is very positive. Tak na jedné straně vidíme pozitivní when we věci. See minus, that is very negative. A když vidíme to minus, tak tam jsou negativa. We like this kind of sea. A tak my milujeme takovéto moře. Usually people would not like this kind of sea, Dead Sea. Ty to mrtvé to nemají rádi. But question comes to us. Ale přichází teď důležitá otázka. What makes different? A čím je to způsobeno, že se tak od sebe ty dvě moře liší? They are receiving river of Jordan. Obě dvě moře získávají vodu z Jordánu. It should be same. Takže by měly být stejná. But this is totally different. Ale jsou úplně odlišná. What will be the reason? A tak jaký je v tom důvod a příčina? There is totally different region, one thing. A je tady jedna velice zásadní rozdílná skutečnost. Sea of Galilee. A to moře Galilejské. You see, this Sea of Galilee accepts river Jordan river from northern part. Ano, ono přijímá vodu skrze tu řeku Jordanu ze severu. But ale after receiving water. Já, když přijme vodu. This preserve water here like this. Ano, tak ho zhromažďuje. Not only preserving, ale but also this Sea of Galilee knows how to share. So again, there is exit. Jordan River flows from Sea of Galilee toward Dead Sea. A nejenom, že přijímá vodu tím tou řekou Jordánu, ale také pokračuje dál a vodu vydává. It does mean, to znamená, this Sea of Galilee practices receiving and giving. Takže receiving, ono giving. Přijímá receiving, giving. A dává. Přijímá a rozdává. It is good? Je to dobré? Dobré? Ano. Dobré, ano, ano. Ano. Je to dobré? However, nicméně, but, ale when there is however, but there is problem. Když řekneme to ale, tak se tam nachází nějaký problém. Let's go to the Dead Sea. Podívejme se na to mrtvé moře. This Dead Sea only receive from northern part of Jordan. To mrtvé moře přijímá vodu Jordánem ze severu. However, this Dead Sea, there is no exit. No, ale nic nevydává. Žádná říčka z něho nevytéká. All the water comes to Dead Sea, but this Dead Sea never knows how to share. Takže to mrtvé moře jenom přijímá, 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 ale neví, neumí nic vydávat. Nic se nedělí. If we receive, we must share, we must give. Když něco přijímáme, no tak potřebujeme to taky rozdávat. When we receive, when we give, there is life. Ano, když přijímáme a dáváme, tak to je život. But this Dead Sea last 6,000 years only receive, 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 but no exit, not share. A to mrtvé moře už 6000 let pouze přijímá vodu, ale nic nevydává. As a result, continually there is only salt pillars, many, many salt pillars. A tak ta slanost potom roste, moře je mrtvé. Through these two seas, what do you feel? A když srovnáváš tyto dvě moře, jak se cítíš? What do you feel? What do you learn? A jakou lekci se z toho můžeme naučit? What do you learn? What do you learn? Receive, give.
If we receive something, jestliže něco přijmeme, we must share, give others as well. A potřebujeme se také s tím sdílet s ostatními. Ano, ano. Ano. If we do not share, jestliže to ne, se nesdílíme, if we do not give others, jestliže nedáme druhým, you and me, a ty i já, will be only pillar of salt. Budeme pouze takovými sloupy soli. Very salty. Sloupy. Very salty. A velice slanými. In the same way, there are two types of people. A takže tímto způsobem jsou dva typy lidí na světě. Some people like to give very much. A někteří lidé to milují rozdávat, when, dávat. When there is such kind of activities, když taková aktivita se objeví, there is joy. A tam je radost. There is happiness. Tam je štěstí. Amen. Amen. Ano. But, ale, however, if somebody does not want to share, does not want to give anything, a když někdo nechce nic dávat, do you want to visit that house? A chcete tak být takovými? Do you want to go to that house? Chcete přijít do takového domu na návštěvu? Maybe not. No, asi že ne. Because we are human being. Protože jsme lidskými bytostmi. When we share together, když se sdílíme a rozdáváme, my milujeme jeden druhého. Very gladly I learned from Slovakia and Czech Republic. You are very kind enough. Já jsem porozuměl a poznal na Slovensku i tady na Moravě v Čechách, že jste velice laskaví. Last 10 days we visited many houses, many churches. Posledních 10 dnů jsme navštívili mnoho rodin. Wherever I went. Kdekoliv jsem přišel. Wherever our group went. A kdekoliv náš tým přišel. We did not pay anything. My jsme nic neplatili. All the things were free from our church members. A všechno jsme dostali zdarma od našich bratří a sester. That attitude touched me very much. A tento přístup se mě velice dotýká. I invited Dr. Moskala to come to Korea in coming September. Já jsem pozval mě do Koreje přijet v září. Since I received the love from him, protože jsem přijal od něho, I want to practice, you know, giving many many things to him. Já chci také to zase oplácet tu lásku zpátky. Because Bible says. Protože Bible říká. Luke chapter 6 verse 38. U Lukáše v 6. kapitole 38. verši. Give. Daruj, dělej. And it will be given to you. A tobě to bude taky vraceno, budete dáno. A dáme. You may receive four. Možná dostaneš čtyřikrát. If you give five, jak dáš you pět, may receive ten. Přijmeš 10. This is biblical principle. A to je biblická matematika. Ano, ano. Ano. Amen. Amen. Yes. So now let us see. A tak podívejme se, jak to vypadá na světě. In the other side of world, na druhé there straně are many children, people who are suffering. Mnoho dětí, které hrozně trpí. Obrovské hladomory jsou na světě. In Pakistan, in Bangladesh, Pakistánu, in Africa, Africe, we can see many people who are suffering because of vidíme, poverty. Jak mnoho lidí trpí chudobou. What shall we do for them? Co budeme udělat pro ně? We must practice giving practice. Potřebujeme praktikovat dávání. Since we received love from God, protože jsme dostali lásku od since Boha. We received time from God, protože jsme přijali čas od since něho. Since we received, you know, loving heart from God, a také jsme dostali to milující srdce od since něho. Since we received energy from our God, a od něho jsme dostali také energii. Since sílu. We received the service from Jesus Christ, a také jsme se naučili od Pana Ježíše sloužit. Since we have many types of belongings. A my dostáváme mnoho dalších věcí. We have a lot of food, as I see. Máme více jídla. A lot of dresses. A mnoho šatů. Many, many things. Plenty of things we have. God blessed us. A proto máme často mnoho věcí. Pán Bůh nám bohatě žehná. Even we receive the spiritual gifts from God. A my také od něho dostáváme duchovní dary. Think of yourself. What you received from God? Přemýšlej o sobě, co všechno si obdržel od Boha. Do you practice sharing with others? A praktikuješ rozdávání a
sdílení se s druhými z dary, které si dostal. From now on, I want to show many photos those who are practicing giving to others. A já bych se chtěl s vámi teď podělit s těmi lidmi, kteří se dělí o to, co přijali. This morning I presented many types of projects. Ano, dneska ráno jsem před vás ukázal mnoho projektů, které jsem otevřel. Each project there are a lot of beautiful touching stories. A každém tom projektu je mnoho událostí a zkušeností, které se nás dotýkají. Among many stories, I am going to choose some stories. A já bych chtěl ještě s některými se s vámi podělit. When I was in Bangladesh, když jsem byl v Bangladeši, many pastors they did not receive any proper salary. Mnoho kazatelů nedostalo dostatečně potřebnou na plat. There were poor missions. Oni pracovali pro misi. I saw 15 years missions did not hire any regular worker, even one person did not hire as regular worker. A tyto misie, tyto sdružení nepřijali za těch 15 let ani jednoho nového pracovníka. So pastors were very suffering because of no regularization. A takže ti kazatelé velice trpěli, protože nebyli regularizovaní. Even though they graduated theology, does not hire, mission does not hire. Studenti, kteří vyšli misijní školu, tak nedostali práci. At the time I created, you know, this mission project, sending missionary project by giving stipend. A tak já jsem otevřel speciální misijní projekt, kdy všichni ti, kteří vyšli školy, dostali podporu, dostali stipendium. 53 pastors, they received stipend from my project. A tak 53 kazatelů dostalo platy z mého projektu. Until becoming regular worker. Až do té doby, než byli řádně přijati. So many church members from Korea, many churches, they supported my project. A tak mnoho členů z Koreje podporovalo tento můj projekt. I would like to share this story, this Já bych se chtěl s vámi podělit o tento příběh. He was 27 years old. On měl 27 let. He was, you know, passed to enter our Korea government official. On byl přijatý do vlády Bangladeše. Bangladeš, Korea, South Korea. Jižní Koreje. So his mother was very happy. A tak jeho maminka byla velice šťastná. But unfortunately, ale na neštěstí, since he studied very hard to enter such kind of official work. On studoval velice pilně, aby mohl být na takovém vysokém postu. One day when he entered the toilet shower room. A jednoho dne, když vešel do koupelky, aby se sprchoval, he was taking bath. On najednou zemřel. But suddenly something happened in his brain. Něco se stalo v jeho mozku. Just he fell down to on the, spadl ground. Na zem. Since suddenly he, you know, fell down ground, his head was damaged. A takže jeho hlava byla, když spadl na zem, poškozená. Then knowing this situation, the ambulance came suddenly. Ano. This man was moving toward Seoul capital city. A tak on okamžitě byl převezený první pomoci do nemocnice. But on the way to go to very big hospital, he passed away on the road. Ano, ale po cestě do toho velkého nemocnice zemřel. Can you imagine when this kind of a good son lost, was lost? Can you imagine parents' mind? Dovedete si představit, co se dělo v mysli maminky a jeho rodičů? She is the mother of this brother. Ona je maminkou tohoto. We cannot imagine the sorrowness. My si nedovedeme představit bolest této maminky. Somehow when mother try to, you know, arrange all the remained things. A když ona potom všechny ty jeho věci na to se kontrolovala a připravila. Mother found from this suit the pocket one passbook, the account. A ona tam najednou našla v jeho kapse jeden list, kde byl account number. Yeah, account number, the, you know, sending money to Bangladesh. Ano, a ona zjistila, že on posílal peníze do Bangladeše na podporu
This man, těch dětí, studentů. Every month he used to send some amount of money for Bangladesh mission project. Každý měsíc pro misijní projekty posílal peníze do Bangladeše. Then mother came to know secretly he did such kind of good works. Matka o tom nevěděla, ona to najednou objevila, co ten její syn knew dělal. The son loved Bangladesh very much. A ona zjistila, že její syn miloval Bangladeš a ty chudé děti a podporoval so je. After the mother collected money, even you know the spoon, the gold spoon, silver spoon, all things, whatever the son used, he sold out. Všecko, co měla po svém synu, když to prodala, tak ty peníze, které zůstaly. I did not know her. A já jsem ji neznal. But somehow this mother knew me. I was doing such kind of many mission projects. Aha. Ale ona o mě věděla, že podporuji mnohými projekty misí v Bangladeši. One day she called me. A jednoho dne mi volala. Pastor, pastore, I know you. Já tě znám. Even though you don't know me. I když ty mě neznáš. I know you, what you are doing. Já vím, co ty děláš. I had very sad news. Já mám pro tebe takovou smutnou zprávu. I lost my son. Já jsem ztratila syna. But I came to know my son loved Bangladesh very much. Ale já jsem zjistila, že můj syn miloval Bangladesh velice. Whatever left over money, I want to send po Bangladesh. Všechno peníze, které po něm zůstaly, já to chci věnovat Bangladeši. Some amount of money she sent me. A tak tento obnos peněz si poslala. With this money I renovated, you know, our main gate of our college. S těmito prostředky jsem obnovil tu hlavní bránu do naší misie. One day mother and her daughter came to Bangladesh. A jednoho dne ta maminka se svojí dcerkou navštívili Bangladesh. She saw the gate, what happened. A ona teď viděla tu bránu, která byla kompletně she nová. She was very happy. A ona byla velice šťastná. Then she told, since I lost my son, I want to adopt one son. A ona mi řekla, že jsem ztratila syna, já bych chtěla adaptovat jednoho syna z Bangladeše. That's why I introduced this man, Hem Rom. A tak já jsem jí doporučil tu tohoto bratra Clintona Hemroma. From that time on up to today. A od tohoto okamžiku do dneška. That mother, you know, supports this, you know, new adopted son. A ona ho přijala za svého syna a ona ho do dneška podporuje v jeho misii. After graduation. A po graduaci. He became pastor. On se stal kazatelem. We sent Bangladesh sent him to Emirate in Dubai. A my jsme ho poslali jako misionáře do Dubaje. There 1 million Bangladesh people live. Protože v Dubaji tam bydlí 1 milion bangladeshských lidí. So he is working as a missionary there. A on tam pracuje mezi nimi jako misionář. Last year I visited him. A loni jsem ho navštívil v Dubaji. In this way, the mother who lost son, you know, made another new son. Ano, a tak ta maminka, která ztratila syna, přijala nového syna. So beautiful story she did. A takovou krásnou zkušenost ona toto prožila. Second story. Je to pěkná zkušenost. This morning I told when I was there, there were only 8 students, theologians. Další projekt, který jsem podpořil, je, že když jsem přišel do Bangladeše, bylo tam jenom 8 studentů. So we had recruiting many theology students. V teologickém semináři. A about proto jsem udělal projekt na rozšíření více studentů. Once, you know, students increased up to from 8 up to 60 students. A tak jsme rozšířili z 8 na 60 studentů. I wanted to share this, you know, boy story. A ten, abych se chtěl s vámi podělit o zkušenost tohoto mladíka. One elder couple from Korea know me very much. Jeden starší manželský pár z Koreje mě znají velice dobře. Their son was studying theology in Samyuk, Korea. Samyuk, our SDA, Adventist school. Jejich syn studoval na naší adventní semináři v Koreji, v Jižní Koreji. One day, ale jednoho dne, the son tried to visit his home. Tento syn chtěl navštívit svoji rodinu. By taking train. A
vjel vlakem. But somehow on the train he just jumped toward the ground. Ale co se stalo, co nikdo nepochopí, najednou spadl z toho vlaku na zem. Because of this accident he died. A protože ten úraz on zemřel. Since one son, only one son died, the parents, their mind, heart were totally broken. A mysl těchto rodičů, měli jediného syna, byla úplně smutná. Somehow he was, funeral service finished. A když byl pohřeb, the Samyuk University returned, tuition fee to parents. A takže z univerzity jsme poslali peníze pro těm rodičům. One semester tuition fee was almost 3000 euros. A jednoměsíční stipendium bylo 3000 euro. That money the parents gave me. A tyto peníze rodiče svěřili mi. Since I lost my only son, a protože já jsem pečovala o jediného syna. I want to make my adopted sons. Já chci adaptovat jiného syna. So I introduced two adopted sons. A já jsem jim představil dva další syny. So this is one of the boys. A toto je jeden z těchto chlapců. With 3000 euros. S 3000 euro. In Bangladesh, two students could be able to finish from first up to 4-year grade. A dokáží ukončit své studium 4leté dva studenti až do graduace. After graduation, he has become pastor. A po graduaci se stal kazatelem. This is a graduation ceremony. A toto je fotografie z té graduační ceremonie. He was sent to IAS where I studied in the Philippines. A on byl tak poslaný také na Filipínu, aby tam pokračoval ve studiu, tam, kde jsem měl také studiu. Now master degree. A on teď studuje, aby mohl dostat master when degree. When I know this kind of news, my mind is so happy. Když jsem se toto dověděl, tak jsem byl velice šťastný. In this way people try to share, give their love to others. Ano, lidé jsou šťastní, když mohou svou lásku dále někomu věnovat. Let me share about rice project. A dovolte mi teď hovořit o dalším projektu rýže. What does it mean? Co to znamená? In Bangladesh there are 8 boarding schools. A v Bangladeši máme 8 škol s ubytováním pro sirotky. These boarding schools, many students, when they come to boarding school, parents just dumped their children in the boarding school until their graduation, they never appeared. Mm-hmm. A takže někteří rodiče přivezou svého syna, dcerku do takové školy a potom ho tam nechají, odjedou. A protože jsou velice chudí, až do jeho graduace, až do závěru, se tam neobjeví a nedají ani jeden haléř na jeho studium. Since they don't pay any tuition fee, since they don't pay any food fee, school are suffering because of no money. A protože oni nezaplatí žádné školné ani výživné, tak škola tím velice trpí. If we just send them to the house, kdybychom ho odeslali domů, they will not return back again. Takže on by come once. They will not return back. Because of no money. On by se nemohl vrátit zpátky. What to do? Tak co teď udělat? We must provide food. Takže potřebujeme poskytnout jídlo. All boarding school principal leaders, they are looking for me. A tak všichni ti ředitelé škol se teď dívají na mě. Everybody they say, sir, we need rice, sir, we need rice. A oni prosí, potřebujeme rýži, potřebujeme potravy, potřebujeme rýži. Have you seen in the nest when there are chick birds, the mother try to bring food to? Když vidíte nějaké hnízdečko, že a tam jsou ty maličké ptáčatka, tak maminka přináší a krmí ty svoje malinké. Even child bird when they cannot open the eyes, ještě ani nedokáží otevřít očička. But I see all the the child birds, they even though they don't open eyes, all of them they know how to open mouth. I když nedokáží otevřít oči, ale pusinku dokáží otevřít, že? A tak je maminka pěkně krmí. If mother gives one
food for one child, Donald Elbot jack jack. Když jednoho nakrmí, ten zavře pusu, ale ty ostatní ještě mají stále. So if I give 100 sec this school, another 7 school principals day accredit jack. Když nakrmím jednu školu, tak ostatních 7 škol jenom má stále ještě ty ústa otevřené. Last 15 years I practiced such kind of experience. A tak posledních 15 let jsem toto praktikoval. So one day I announced to the whole well-wishers and donors. A tak jednoho dne jsem oznámil všem dárcům. I told in the writing, $1, 5 students, they can survive $1,000. A takže $1 může zachránit jednoho člověka. $1, 5 students can survive $1,000, one food. Ja tak, $1, 5 studentů pro jedno jídlo je dostatečné. Many people responded. A mnoho lidí na to odpovědělo. One day, one elder phoned me. Jednoho dne jeden starší zboru mi volal. Pastor. Pastor kazateli. I heard that you are doing good job. Já jsem slyšel, že děláš dobrou práci. I heard that if I give $1, you can feed 5 students for one food, one meal. Já jsem se dověděl, že když dám $1, ty nakrmíš 5 studentů pro jedním jídlem. Is true? Je to pravda? I told yes. A já jsem říkal ano. Okay, then I will send some money. A tak já ti pošlu nějaké peníze. Remember, this is pocket money. A pamatuj, to jsou kapesní peníze. Since he told this is pocket money, a když řekl, že to jsou kapesné, I expected maybe 500 euros. A tak já jsem tak očekával, že tak dostanu asi 500 euro. Or 1000 euros maybe he may send me. A nebo možná překvapením 1000 euro mi pošle. Ano, ano. Ano? Ano. Já, souhlasíte? It was my expectation. To bylo moje očekávání. One day when I opened the passbook account book, a jednoho dne, když jsem otevřel ten svoje konto, I saw, já jsem viděl 10,000 euros equivalent money. Že tam bylo 10,000 euro. 10,000. 10,000. How much? Kolik? How much? 10,000. 10,000 euros equivalent. Ano. How come pocket money 10,000 euros? Jak může být kapesné tak velké? Pocket money should be 500 or 1,000 euros. To takové kapesné to může být maximálně 500, maximálně 1000. Suddenly my heart was, you know, bumping. Nadeno moje srdce bylo, že tlouklo s velikou silou. Why? Proč? I thought maybe he made a mistake. Já jsem si myslel, možná on udělal chybu. When he sends money, maybe mistakenly he put one more zero. Pravděpodobně tam jednu nulu připsal omylem. Maybe after few hours he will call me. Oh, pastor, I made a mistake. Return back 9,000. Možná, že mi za hodinku zavolá, řekne: "Oh, prosím tě, pastore, já jsem udělal chybu, promiň." It was my assumption. To bylo moje takové tušení. So naturally my heart was bumping. Tak proto moje srdce teď tlouklo. Like this. Tak to. Because of this, I could not endure. Hey, instead of waiting for phone, let me call first. A proto, abych se nedočkal nějaké negativní zprávy, tak jsem si řekl, já mu nejdříve zavolám. Immediately I phoned him. A tak já jsem okamžitě mu volal. Elder. A bratře. I received pocket money. Já jsem dostal od tebe to kapesné. I expected 500 euros equivalent or 1,000. Že mi pošleš 500, maximálně 1000 dolarů. But when I see this is 10,000 equivalent. Ale ty jsi mi poslal 10,000. Maybe something wrong. Možná se slevil. Ano, ano. Ano, ano. But he told, nej. Ale on řekl, ne, that is correct, that is correct. To je správné, to je právě. Surprising. Mně se ulevilo. I was asking. Já jsem se ptal. I questioned. Jednu otázku. Usually pocket money is 500 or 1,000. Víš, většinou ty kapesné, to jsou malé peníze, to je tak 500 maximálně. How come you sent me 10,000 euros equivalent? Jak mi můžeš poslat 10,000 jako kapesné? Oh, pastor. You know? Pastore, abys věděl, whenever my children gave me pocket money, I
accumulated 22 years. Kdykoliv mi moje děti dali své kapesné, tak já jsem to schovával, víš, 25. 22 years pocket money. 22 let. How many? Jak dlouho? 22 years pocket money he accumulated continuously. 22 let jsem dělal takovou to sbírku. All the money, 22 years, you know, pocket money he sent me. A všechny ty nashromážděné věci, které uspořil, jsem ti poslal. After knowing this, my mind was very comfortable. A když jsem se to dověděl, tak moje mysl byla uklidněna. I used this money for every, you know, boarding school giving rice. A tak jsem mohl použít ty peníze, abych nasytil děti v těch našich školách. Since I do not know him, I wanted to meet him after going to Korea. Aha, ale protože jsem ho nikdy neznal, tak jsem toužil ho navštívit doma. I visited him. A tak jsem šel za ním a navštívil jsem ho. When I saw him, I was surprised. A když jsem ho viděl, byl jsem velmi překvapený. He was living under mountainside in the forest alone. On bydlel pod horou ve lese sám. He received from government 90 euros monthly as pension. On dostával jako penzi 90 euro měsíčně od vlády. How much monthly? Kolik? 90 equivalent euros. Pouze 90 euro měsíčně. But still he supported me, my project. A přesto mě podporoval v tom projektu. I was so touched. A já jsem byl tak zasažený. When we do the work of God, když děláme Boží dílo, some people they are very generous in giving, in sharing to God. A někteří lidé jsou velice věrní a obětaví podporovat Boží dílo. Last, you know, coronavirus time, a v tom období korony infekce, 2020, v 20. roce. Because of coronavirus pandemic, Bangladesh church members, 3000 church members, they lost all the daily job, daily labor. 3000 našich členů ztratilo svoji práci. So from four missions, mission presidents sent me the letter, "Sir, help us, help us. We don't get any food. Our church members are very suffering." Ze všech čtyř sdružení mi posílali ti vedoucí dopisy a prosby. Prosím tě, pomoz nám, pomoz nám, pomoz nám. Naši členové ztratili práci. I was totally, you know, this frustrated. Já jsem byl z toho velice frustrovaný. I understood why Moses pray, you know, grumbling, complaining, praying toward God. A teď jsem porozuměl, proč Mojžíš tak prosil Hospodina. When there's no food in the wilderness desert, Moses was praying by complaining. A když nebylo jídla na poušti, Mojžíš moc se modlil k Hospodinu. You may remember, oh Lord, did I deliver this, you know, people? Pa Hospodine, ti lidé tady přišli, aby tu zahynuli How hladem. Can help I? Co máme dělat? Such kind of complaining I did. A já jsem taky takovou modlitbu vysílal. Oh Lord, if Pane, 100 people I can, but how come? How can I support, you know, 3000 people at once? 100 lidí mohu nějakým způsobem nasytit, ale jak mohu krmit 3000 lidí? Like Jonah. Jak je Jonáš? Prophet Jonah, I try to run away from this responsibility. Jak Jonáš unikal, tak já jsem se taky snažil uniknout tomu tlaku. But the Holy Spirit was whispering to me. Ale Duch Svatý mi šeptal. Brother. Bratře. You must do. Já ty to musíš udělat. You must do. Musíš je nakrmit. I will help you. Já ti pomohu. Then just when I try to run away, když jsem se snažil listening this voice, I return back to my desk. A já jsem se vrátil zpátky k vému stolu. It was, you know, Sabbath. A to bylo v sobotu. Sabbath afternoon. V sobotu odpoledne. Because of coronavirus, nobody moved here or there. Nikdo se nepohyboval nikde, protože byla infekce korony. On the desk, I tried to write a appealing letter to the well-wishers, potential donors. A tak jsem psal dopisy lidem, o kterých jsem tak předpokládal, že by mohli pomoci. At the time I sent this message to Mrs. Lee, my wife. At the time she was in South Korea. Taky jsem poslal dopis mé ženě, která byla v té době v Jižní Koreji. Because of coronavirus, 88 days we were separated. Kvůli koroně my jsme byli 88 days.
88 dnů oddělení. Then when I sent this message, she was, you know, complaining to me. A když jsem mi poslal takový dopis, tak ona mi se mnou měla. How can we walk this, you know, this kind of things? Jak můžeme řešit takové věci? But I told. Ale já jsem jí říkal. Whether you like or not. A když se ti to líbí nebo nelíbí. Let us do it. A udělejme to. Somehow with grumbling, complaining, she reluctantly delivered this appealing letter to the donors. A i když přes různé komplikace, ona to všechno ty dopisy rozeslala těm dárcům. You know what happened? Co se stalo? From that evening, od tohoto večera, miracles happened. Zázrak se stal. From that evening, od toho večera, money came to the account, you know. Peníze přicházely na to konto. Continually money came. A stále přicházely peníze. We received big money. A tak jsme přijali velké množství peněz. I counted this rice with money. How many years if we eat only, you know, two, without giving any others, if we give only, how many years can we eat? I counted this. Já jsem přepočítal, kdybychom jenom s manželkou jedli rýži za ty peníze, které přišly, jak dlouho bychom na tom přežili. How many years? Kolik roku? More than 3,000 years we were able to eat alone without sharing. My bychom 3000 roku mohli žít na rýži, aniž bychom potřebovali nějaký další. However, nicméně, can we live in this world more than 3,000 years? A můžeme žít v tomto světě 3000 roku? Cannot. Nemůžeme. We immediately share this rice to all the people who are suffering. Se s tou rýží dělili se všemi ostatními lidmi. Like, you know, miracle of 5,000 people, Jesus Christ, we got this kind of miracles with 3,000 people, more than 5 times we supported rice continually. A tak jak Pan Ježíš nasytil 5,000 lidí, tak my jsme pětkrát nasytili 3,000 lidí. When we share, such kind of miracle happened. Takový veliký zázrak se uskutečnil. By the way, as I said, the time is 6:12. Už je 6 hodin, kde je bratr starší. I know you are time-oriented people. Já vím, že vy jste na čas zaměřený. I am event-oriented person. Já jsem z orientu člověk, nejsem moc zaměřený na čas. Time oriented person, they cannot endure more than 5 minutes. Ti z orientu nemohou déle, only 5 minutes. I mean, if you are time oriented people, if I speak more than 6 o'clock, after 5 minutes you will be nervous. Kdybych mluvil dlouho, tak po 5 minutách byste byli nervózní. Are you nervous now? A jste nervózní teď? Ne. Ne, ano. Ne? If I speak more than 15 minutes, people will be angry if you are time-oriented person. Kdybych dál pokračoval 15 minut, tak možná byste byli nervózní. Are you angry or not? Jste zlí nebo ne? I don't want to make angry. Jste rozlobení na mě? Can I finish now here? Mám teď říct amen, anebo pokračovat dál? Or can I say some more? Můžu vyprávět ještě další. Because zkušenosti. I am nervous now. Protože já jsem teď nervózní. Because you are time oriented person. Protože vy se orientujete na čas. What should I do? Co můžu udělat? Eh? Continue until Jesus coming? Pokračovat do příchodu Pana Ježíše? Can I share a little bit more? Můžu mluvit dál? Is okay? Ano. Ano, ano. Souhlasíte? Okay. Then let me continue a little bit more. But if you are sleeping like this, I will finish. Okay. Usnuli, church project. Pátým je budování nových těch modliteben. 99 churches were built in Bangladesh. Pak v Bangladeši bylo postaveno 99 modliteben. Because of this photo, I decided to build, by the grace of God, 100 churches. Protože když jsem viděl tento snímek, jak naši členové uctívají v sobotu dopoledne Boha pod stromem, jsem se rozhodl budovat nové sbory. One day, one teacher showed this photo. Jednoho dne jeden učitel mi ukázal tento obraz. Sir, we need church. Prosím tě, potřebujeme sbor. But as you know, church members are worshiping under the tree because of no building. Protože naši členové mají bohoslužbu pod stromem. Help me.
Prosím tě, pomoz help nám. Help us. Pomoz nám. After receiving this photo, když jsem toto viděl, I was thinking, a tak jsem přemýšlel, what to do? Co udělat? Shall I take challenge or give up? A mám to udělat, anebo ne, uniknout. Suddenly the Holy Spirit whispering me. A také Duch Svatý ke mně promlouval. Try to build 100 churches. A zkus postavit 100 zborů v Bangladeši. So I took challenge. A tak já jsem přijal tuto výzvu. Oh Lord, I want to build 100 churches, not only one, but also 100 churches. Pane, já bych chtěl vystavět 100 zborů v Bangladeši, help nejenom me, jeden. Help me. Pomoz mi. You know, from that time on, last 15 years, what happened? A od toho času, 15 let, co se stalo? From serial number one. A tady od toho čísla zboru číslo 1. Many churches were being built. A bylo 99 zborů postavených. Because of time, I cut many photos. A já jsem připravil mnoho obrázků. But I came to know yesterday, Elder Carol, he supported through Dr. Moskala this Uptoli church. There was, you know, there is one school building. A bratr Karel Polok s rodinou podporovali svými prostředky postavení jedné školy v Utali. Elder Carol, this you know, church elder, he supported Bangladesh one church building and school building. No, on podporoval a ta škola už byla postavena, slouží do dneska. When I just before coming here, he showed, oh sir, I received this you know, crest, appreciation crest. Aha. A já jsem viděl tu jeho plaketu, ten kres. I was so happy because I visited such kind of, you know, dedicated person is here in Bojkovice church. A tak já jsem tak šťastný, že zde ve Vojkovicích je člověk, je rodina, kteří podpořili svými financemi postavení této modlitby. As I know, this church, they are very active, proactive. A jak znám, tato modlitevna, ten zbor je velice věrný. It was almost died church, dying church. But because of new building, new school, they are very, you know, working very dynamically. Tam je také i škola, ano. A já znám tu školu, byl jsem i ten zbor, byl jsem tam opakovaně několikrát. I am very proud of Elder Carol. A tak já jsem velice hrdý na bratra Karola Polocha a jeho rodinu. If you give chak, any problem do you have here? I byl by to problém, kdybychom jim zatleskali. If you clap to him, any problem? Yeah, thank you very much. Ano, děkuji. Děkujeme. Thank you very much. Ano, děkujeme velmi. Because of such kind of dedicated person, the work of God is going on. Díky těmto obětavým lidem, tak Boží dílo v Bangladeši jde kupředu. This church was built, another church, by retired pastor. A tento zbor byl vybudovaný jedním tam důchodcem, kazatelem. He received, you know, severance allowance. He just gave this money for church building. On dostal nějaké prostředky a on to všechno vložil do stavby této modlitby. One lady built 3 churches in Bangladesh. Jedna sestra vybudovala 3 zbory v Bangladeši. This church? Tento zbor? Also built one school. A také jednu školu. And also this church? Také tuto školu, tento zbor. Very gladly when her son get married in Korea, there is a contribution system. Aha, takže když její syn se oženil, tak tam je v Koreji takový contribution system. In South Korea, if our son is married, daughter is married, everybody comes to wedding ceremony with one envelope with money. A když někdo se v Jižní Koreji žení nebo vdává, tak každý pozvaný přinese obálku s prostředky. For his son marriage ceremony, how much ever she received, all the money he gave me for this church project. A to, co oni ti mladí dostali od těch dárců na svatbu, tak to věnovali na stavbu této modlitby. After 2 years, her daughter married. A za 2 roky jejich dcera toto postavila. When her daughter married, all the contribution money she gave me to build one school,
That's why we built Mohalland School here. A takže když se ta jejich dcerka vdávala, všechny ty finanční dary, které dostala na svatbě, tak dala na vybudování této modlitevny. There are many beautiful stories. A mohl bych mluvit další a další zkušenosti. This church was built when one elder died, all the contribution money collected me, gave me money, so built this church. A tento zbor byl postavený, když jeden starší zboru zemřel a všechny dary, které byly sesbírány, způsobily postavení when této. When there is, you know, church inauguration, dedication, people use this kind of, you know, very what wonderful music. Vysvěcujeme novou modlitebnu, tak tito místní lidé zpívají takovou píseň s těmito nástroji. This church was built by one elders couple when they were 70 years old. Children try to send them for, you know, abroad travel. A tak jedna rodina, staří 70letí lidé, když měli 70 let, tak jejich děti jim dali peníze, aby mohli si udělat výlet do zahraničí. But they gave up abroad travel. Ale oni se vzdali toho, té rekreace v zahraničí. $7,000 money equivalent gave me to build one church. Aha, oni poslali $7,000, aby mohla být postavena tato modlitba. This church was built by one lady who had cancer, blood cancer. A tato modlitebna byla postavena jednou sestrou, která měla krevní rakovinu. After building this, she was totally healed and cured. A když jsme toto postavili, tak ona byla úplně uzdravena. You know this church pastor, Slovakia from. Znáte tohoto bratra Jana Greše ze Slovenska? Pastor Jano Greši, Jan Greš, Marek Greš. Jeho syn Marek Greš. Do you know him? Do you know his him? Znáte ho? Because of coronavirus, he passed away. On během korony zemřel. But when I came 3.5 years to Bystrice Church, he gave money for church building. Když jsem byl před 3.5 lety v tom Bystrickém sboru v sobotu, možná se tam někteří byli, tak oni věnovali peníze na vybudování dalšího sboru. After receiving, když jsem to dostal, we built here church. Tady to je ředitel toho jižního sdružení, then, tento pastor Gamaliel Folia, then, a on tam ukázal to místo, kde bude ta modlitevna postavena. A já jsem byl, oni mě pozvali na vysvěcení této modlitevny. This is his contribution. A to bylo vysvěceno teď na podzim. But I am very sad. A já jsem tak smutný z toho. I could not see anymore. Že jsem toho bratra kazatele už neviděl. When I tried to go to Slovakia, my jsme navštívili ten zbor. He is no more. Ale on už tam nebyl. But I do believe that we can see in the heaven. Ale já věřím, že se s ním setkáme v nebi. Such kind of beautiful work, you know, was going on. On dělal velice krásné službu i pro Romy na Slovensku. Let me share další zbor. Serial number 99. A zbor číslo 99. You know, 42 years this Koroiganda church was totally forgotten by mission. Tento zbor, tito bratři a sestry z toho Koroiganda zboru byli rozptýleni. It was 1978 when mission visited the church last. Naposledy misijní pracovníci navštívili ten zbor v roce 79. But 42 years totally forgotten. Ale pak 42 let na ně se zapomnělo. 2018 by my project pastor he found this church still was there. A v roce 2019 moji pracovníci z mého projektu najednou objevili lidi, kteří tam patřili do toho sboru. Immediately we visited there. Okamžitě jsme tam přijeli s tím prezidentem toho sdružení. We apologized. A my jsme se jim velice omluvili. Then I gave a promise we will build here one church. A já jsem slíbil, že tady vystavíme modlitebnu. Immediately I announced to the donor. A já jsem okamžitě oznámil všem dárcům. Then donor sent me for money. A oni mi poslali prostředky. Very beautiful church was built. A nádherný zbor byl vybudovaný. Then Moskala was there. A já jsem tam byl při tom vysvěcení. It was 99. To bylo
99. sbor z těch 100 v tom projektu. Except this, you know, pumping project their wall. A pak přišla že korona a další projekty, které bicycle project was there. Jízdní kol projekt. Then motorbike project, as you know, their wall. Pro ty okrskové pastory motocykly tento projekt povedl. Then I shipped it to Pakistan. A pak jsem byl poslaný do Pakistánu. After one or two stories I will finish. A brzy skončím. As you know, there were many projects already I showed this. Já jsem už některé projekty Pakistánu vám představil. In Pakistan also now 20, almost 20 churches building are going on project. A teď 20 zborů se staví v Pakistánu. Only one story here, let me share. A je tady některé to zkušenosti z toho. The name is Old Airport Church. A toto je starý airport, old to je airport letištní zbor. 24 years ago, one church had Sabbath school branch. Sabbath school branch. 24 roku předtím tento zbor měl branch. Sabbath school branch. Sobotní školu, měl jednu třídu sobotní školy oddělenou. Last 2 months ago, when I visited, there were already 150 church members. A tak tam, když jsem je navštívil před 2 měsíci, tak tam měli 150 členů. But no church building. Ale žádnou budovu. They žádnou were asking modlitev. Me. They a were asking me. Prosili. Please help us to build the church. A prosím tě, pomoz nám postavit modlitev. So I announced. A tak já jsem oznámil. To the potential donor. A všem těm, kteří přicházeli v úvahu jako dárcové. After, you know, reading my message appealing letter. A když oni četli to i moji naléhavou prosbu. One elder responded me. A jeden starší zboru mi odpověděl. When I visited last year to him. A když jsem ho loni navštívil. When I shared this kind of, you know, story. Když jsem mu takovou zkušenost vyprávěl. He discouraged me. On mě velice zná. He discouraged me. No, on mě zmalomyslnil. I don't want to support abroad. Já nechci podporovat něco mimo naší zemi. I want to support only Korea. Já chci jenom podporovat dílo Boží v Koreji. Is that so? Je to dobré? Okay, it's okay. Okay. Inner side, I was discouraged also. Já jsem byl z toho zklamaný. But I told. Ale já jsem si myslel. If you change anytime your mind. Když změníme tvoji mysl. Please call me. Já, když změníš mysl, tak mi zavolej. I will be waiting for you. Já budu čekat na tvůj telefonát. Almost 8 months passed. A přešlo 8 měsíců. 2 months ago. Před 2 měsíci. He phoned me. On mi zavolal. Pastor. Pastore. Good news. Dobrou zprávu mám pro tebe. I want to support your project. Já chci podpořit tvůj projekt s touto modlitbou. I applied my life insurance 27 years ago. Já jsem zahájil moji spoření na insurance. Now already 27 years going on. A teď 27 let přešlo. But if I cancel this my insurance. Když já teď ukončím to moje spoření na té pojišťovně. I asked to insurance company, how much can I receive if I cancel? Já jsem se zeptal té mé pojišťovné společnosti, kolik dostanu peněz. Insurance company told you will receive 20,000 euros equivalent money. A ty dostaneš 20 000 euro equivalent money. This church building is almost 30,000 euros. To tato modlitevna stojí asi 30 000 euro. Then this elder thought that. A když tento starší zboru se to dověděl. If I die. A já když zemřu. If I receive such kind of insurance. Když dostanu tolik peněz od té společnosti. Who will enjoy? Kdo z toho bude mít radost? Since I died, I cannot enjoy. A když já zemřu, tak já z toho nebudu my mít children, radost. My children, my son and daughter, they will enjoy this money. No, pouze moje děti a moji vnoučata se z toho budou but radovat. They are already enough. They are rich very much. A oni mají dostatek, oni jsou dostatečně bohatí. Why shall I give this money to my children? Proč bych měl ty peníze dávat mým dětem? I want to give this money to God. Já chci dát tyto prostředky Pánu Bohu. Ano, ano. Ano. Ano, ano. Amen. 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 He shared this kind of news. A on mi takovou dobrou zprávu podal.
dobrá zpráva? I was crying. A já jsem byl velice vděčný. Too much happy. Já jsem byl velice vděčný. In this way, the work of God is going on. Touto cestou Boží dílo jde ku příkladu. By this year, we will finish this. A letos chceme dokončit stavbu této modlitby. You know, just the school renovation project. A teď je další projekt, je obnova škol. There are many, you know, old school. Máme tam mnoho škol, které byly zavřeny a jsou staré. You can see, you know, one wild school. This is school wild school. A vidíte, to je wild school. Wild school. Ja? Mm. Wild, wild school. Wild school. Shiro. Wild. Jigoka škola. Jigoka škola? Okay, okay. Jigoka school. No, škola. They are studying here. Oni tam studují. Can you imagine? Můžeme si to představit. So we want to establish or, you know, develop a school here. A tak tady chceme postavit novou školu. Just last week. Minulý týden. When I was in Slovakia. Když jsem byl na Slovensku. Medical doctor group, they sent good news to me. Jedna skupina lékařů mi poslala dobrou zprávu. Four medical MD, medical doctors decided to support every month 4,000 euro equivalent every month for 2 years. Takže ta skupina těch lékařů se rozhodla, že budou 4,000 euro posílat každý měsíc do Bangladeše. How many years? Jak dlouho? How many years? Two years. 2 roky. Every month. Každý měsíc. 4,000 euros equivalent. Multiply 2 years. 2 roky. Almost 100,000 euros. 100,000 euro budou pošlou do Pakistánu. Ano, ano. Amen. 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 This kind of beautiful story are going on continually. Takže tyto krásné zkušenosti probíhají teď. There are many good stories. Je mnoho dalších zkušeností. But I will finish now. Ale já už teď ukončím. Only let me show last year big flood story. V minulém roce byla v Pakistánu obrovská povodeň. In Pakistan last August there was great flood. To obrovská povodeň. Let us listen to the news, Korean language. Jenom poslouchejte, co se stalo podle zprávy v televizi. Any audio? Audio? No? Okay. You see, because of great flood, protože obrovská povodeň, very beautiful buildings were collapsed. Prostě padali. 1,000 people died. 1,000 lidí zemřelo. 300 children, they boys and girls, they died. 300 dětí, chlapců a děvčat také zemřelo. 250 bridges were totally broken. A 250 mostů bylo úplně zničeno. 3,000 kilometers road were totally broken. 3,000 kilometrů cest byly úplně zničeny. 1,000,000 houses were totally broken. 1,000,000 domů byly úplně zničeny. Even our churches, 17 churches were damaged. A také 17 našich zborů bylo poškozeno. Also 7 pastors' houses were damaged. A také domy od 7 kazatelů byly poškozeny. Then physically, I tried to visit the affected area. A já jsem navštívil osobně this tu postiženou. Red zone, there were great flood. Obrovská území bylo poškozeno. Let me see this, let us show. Jsou tady některé like obrázky that. z této this událost. Is our churches, you know, broken churches, damaged churches. After observing this. A když jsem toto viděl, what shall I do? Co já budu dělat? Shall I run away? A uniknu z této výzvy? I don't care. Já nebudu se o to starat. Shall I do like that? Neučiním nic pro to. No. Ne. I should do as a leader, as a servant of God jako to support them. Jako služebník Boží, jako vedoucí, já se budu starat o tu obnovu. Again, I try to make appealing letter to the many donors. A znovu jsem rozeslal dopisy mnohým lidem. Day and night, continually I sent message. A stále jsem jim denně a noci jsem posílal dopisy. Even now, you know, whole 10 days I was here, except to preaching time, I try to write, you know, report to the donors continually. A i když jsem tady, a je to moje dovolená, stále posílám dopisy
abychom mohli pomoci v té Sometimes you know in the airport when I fly 17 hours I am waiting for next flight. Někdy čekám až 17 hodin na další let a tak využívám té doby. Maybe other people will be very boring because of you know waiting only. Někteří lidé by se nudili 17 hodin čekat na další But spoj. But I use such kind of you know time to send a good message to the donors continually. A tak já využívám ten čas, abych posílal dobré zprávy různým lidem. So you see what we did. A vidíte, co jsme Many udělali. People try to support. A mnoho lidí se snaží nám pomoci. 50 kg, 50 kilogram package, food package. We try to support to world many people. 50 kilogramů těžké balíky potravin rozesíláme do té postižené oblasti. More than five times we supported more than 1,000 people. Více než pětkrát pro 5,000 lidí jsme posílali pomoc. But this one has not finished yet. Ale to ještě nekončí. Still this work is going on. A tato služba stále pokračuje. Especially, you know, they need a toilet. Oni potřebují toalety. If we support 300 euros, we can build one toilet. A za 300 euro můžeme postavit jednu they takovou toaletu. They need still toaletu. Many, you know, pumping water. Potřebujeme také studny vykopat. If we support 150 euros, we can support, you know, one. 150 euro nám postačí na vykopání jedné studny. In this way we are supporting continually. A tak touto cestou pomáháme v této zemi. Now let me conclude. A dovolte mi závěrem říct. Bible says. Bible říká. Deuteronomy chapter 15. V páté knize Mojžíšově v 15. kapitole. A tam ve verši 11. čteme tato slova. You can translate directly. Vždycky budou chudí lidé v zemi mezi vámi. Yeah, there will be always what kind of people? Chudí lidé. Poor people. Budou žebráci. In the land. Na v zemi. Therefore, I command you. A proto já ti nařizuji. To be open-handed. A buď člověkem s otevřenou rukou. Toward whom? Ke komu? Your brothers. Ke svým bratřím. Your sisters. A k sestrám. Who are poor and needy. Kteří jsou chudí a potřební. Ano, ano. Ano. Amen. Amen. Then Bible tell. A Bible nám říká. When we give generously. A dávej bohatě štědře. Gladly. A radostně. Then God will bless you. A Pán Bůh ti požehná. Amen. Amen. This is the news from the Bible. To je krásná zpráva z Bible. So what should we do? Tak co uděláme? Let us practice, you know, giving others. A tak praktikujme rozdávání druhým. There is one pond. A kde je jeden rybník? There is no exit. Není tam žádný vývod. What will happen? A co se stane? Water will be ta voda se rotten. Bude zkazit. Contaminated. A bude poškozen. Polluted. A bude to tam bude infekce. In the same way. A stejnou způsobem. You received fund, you received money from God. A ty jsi získal prostředky a sílu a požehnání od Boha. To je velké požehnání. But if we do not use, ale když to si necháš jenom pro sebe. What will happen in your money? Co se stane s tebou? Same way, our money will be rotten. A naše peníze budou poškozené. We will lose our money. My to ztratíme. But. Ale. See here. There is continually waterfall gushing out. A tam je stálý vodopád. The water voda continually gushing out. Stále prýští. Stále vychází. Do you see it will be dried? A myslíte, že to jednou vyschne? No. Ne. Usually gushing out water continually will be overflowing. A to bude stále protékat. In the same way. A stejným způsobem. When we share our money, jestliže naše peníze věnujeme, our blessing, a naše požehnání, God will make your storehouse abundantly, very richly. A Pán Bůh udělá tvůj dům bohatým zásobarnou dobrých darů. Ano, ano. Ano. Amen. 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 All chop chop. Amen. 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 After reading, let us finish. A takže závěrem. Try to sow even one single seed. Snaž se zasadit aspoň jedno jediné zrníčko. Somebody told. A
někdo říká. If you cannot make a garden, jestliže nemůžeš udělat zahradu, try to sow even one single seed. A pokus se zasadit aspoň jedno jediné semínko. If you cannot make everyone full of stomach, jestliže nemůžeš každého nasytit, aby měl plný žaludek. Please feed even one person. Prosím, nasyť aspoň jednu osobu. The seeds you sow some days. A semínka, která rozseváš. It will grow. A budou růst. And bloom. A budou kvést. Your loaf of bread. A tvůj chleba. It will make many people full. Tvůj chleba nasytí mnoho lidí. Wonderful. Nádherné. Wonderful. Překrásné. How do you know English? Kdo z vás zná anglicky? Anybody? Ano. Please stand up. Prosím, povstaňte. Stand up. Because you are sinners to know English, please stand up. Takže prosím, povstaňte. Okay, please stand up. Ano, prosím, stand up. Prosím, povstaňte. Okay. Ja, my question. A moja otázka. What's this? What, co to znamená? Dobre. English good. Good. Good, dobre, good. Right? Dobre. Good minus. Minus. G-O-D. God. A co zůstane, když od toho odečteme ty... Zero. Nula. Zero. Nula zůstane. Nulo. No, nula. Nula, nula. Ano, nula. Nula. Nothing. Nulo, okay? What does it mean? Co to znamená? Even though your life, the world is very good, your life is very good, if you minus your God from your life, this is totally zero. I když tvůj život po té materiální stránce se ti bude zdát dobrý, bez Boha výsledek je nula. Ano? Ano? Ano, ano? Ano, souhlasíte se mnou? However, a nicméně, you are zero now, your life is nothing. Ano, jsme nula, nothing. Zero, O plus G-O-D, God, ale když core, what? Přidáme Boha, co se stane? Dobré. Good. Good. Dobré. Dobré. Wonderful. Ano, nádherné. Život. Even though our life is empty, i když náš život je prázdný, when our God comes, když náš Bůh vstoupí, our life is too naše... much dobré. Tak náš život je velice dobrý. Amen. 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 Thank you very much. Amen. Děkuji vám. Děkuji vám. Last one. Poslední. Let us put our God number one all the time. Označme, Pán Bůh je ta naše jednička. God is number one, right? Bůh je jednička. We, let us put we as zero. A my jsme nula. Zero, we are zero. My jsme nula. Do you agree? Ogre, ano, ano. Ano, je to tak? But, you see, if you put yourself first all the time, what will happen? Když sebe nulu postavíš na první místo, co se stane? If you God, nula, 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 nula. Secondly, your number value will be in decreased continually. A takže to tvoje číslo bude stále nižší a nižší. 0.00001. Když tam pořád budou nuly, až tam někde na konci bude jednička. Understand? Rozumíme tomu? Understand? Ano, rozumíme ano, ano. Tomu. Ano, ano. But, however, ale, if you put God first, a jestliže postavíš Pana Boha na první místo, God first, ano, jednička na první místo, I am nothing. Já jsem, a potom mě jako nac nic, to nulu. Zero, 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 zero. Ano, samé nuly dále. But very strangely, the number value will be continually increased. Ano, tak zajímavé, překvapivě, to číslo se bude stále zvětšovat. Wonderful? Ano, překrásné, nádherné. Amen. Amen. This should be our life. Tak má být náš život. Now let us choose. Ano, tak si vyberme. How many of you do you want to be the Sea of Galilee? Kdo z vás chce být tím Galilejským mořem? Raise your hand. Zvedněme ruce. Amen. Amen. How many of you want to be the Dead Sea? Kdo chce být jako toto moře? Raise your leg. Zvedněte ruce. Nobody? Nikdo. Thank you very much. Good. Let all of us ať jen všichni nás become the Sea of life, sea of Galilee. Abychom zůstali jako to Galilejské moře. That is my plný prayer. Života. Thank you very much. Děkuji vám mnohokrát. Děkujeme. A Pán Bůh vám bohatě požehná. May God bless you. Ať Pán Bůh žehná vám bohatě. Děkuji, děkuji. Amen. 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 Jorso? Jorso? No. Děkuji.
Já jsem velice vděčný, že můžeme se vidět. Tak předávám slovo bratru Karlovi. Bratře, byl rád, kdybys ještě se postavil a překladal, protože už víte, proč jsme si bratra Lee pozvali do Vojkovic? Pochopili jste rádi, že tady bratr Lee přišel? Ano. Přeložím. Are you happy that the Dr. Lee visited our church? A už víte, proč tu přišel do Vojkovic? A víte, proč přišel do Vojkovic? Protože přestavujeme modlitebnu. Because we are rebuilding church. Takže bratr má spoustu projektů. Ano, bratr, you have many projects. A když jsem ho tak poslouchal, tak jsem tak si říkal, že za nedlouho budou volby do Unie, co kdyby tady bratr přišel jako předseda Československé unie a podpořil by. Ano, ano. What if you will our union president? Já bych ano, vás... ano, you hear, you know. Já bych vás chtěl pozvat i s manželkou, i tady like dopředu, i tady bratra, který... A taky bratra z řidiče, protože... A také bratra z řidiče, kde je? Ten je vyřízený. Odpočívá. Ono, víte, ono to je hodně těžké, protože se našel člověk, který je vozí po celé Československé republice. Není to, zebral si dovolenou a vozí je po celé Československé republice. Já jsem velice vděčný za toho bratra, který nám věnoval čas a také jezdí s námi. Víte, je to strašně těžko někoho najít, kdo by byl ochoten tuto službu konat. Skutečně, i když on není ještě naším členem. Jo. A je to ale... muž, který studuje s bratrem Milanem Uhrinem, ano, a je na dobré cestě, modlete se za něho, on teď už za chvilku tady přijde, protože jeho srdce je skutečně takové Ježíšové srdce. Jsme moc rádi, on už se chtěl vrátit, on už tu nechtěl být, ale nakonec je svoje srdce otevřelo, je tu s námi a ještě nás poveze až na letiště. Opravdu je to obětavý člověk. Obětavý člověk. Takže já bych ti chtěl, bratře, like to poděkovat taky, sestro. Máme pro vás připravené nějaké darečky z Vojkovic. We prepared for you some gifts from všechno zdravé. Everything is healthy. Děkuji. To je česká marlenka, která se vyrábí v Gruzii. This is a product from Gruzia. To je gruzínský recept, ale vyrábí se u nás v Česku, tak? Yeah, tak. The recipe is from Gruzia, but work is from Czech Republic. Tebe, bratře, bych chtěl poděkovat za tvůj dar, like který ti Pán Bůh dal. For beautiful gift which you received from Lord. A chtěl jsem se zeptat, jestli tady nemáš nahoru CDčka nějaké. Do you have some CD, your songs which you are playing? Yeah, I have, but not bring here. Aha. On má, ale nedovezl je. Nedovezl. A když já budu v South Korea, tak on mi dá pro vás také. Děkujem. Okay. Taky ti chcem poděkovat. I would like to give a thanks to you. Nevím, jestli je bratr ženatý? On má rodinu, ano. Tak ať pozdravuje svoji pěknější a chytřejší polovičku. Greeting your wife, beautiful wife, and your children, grandchildren, okay, also. A teď bych chtěl zavolat, cože? Jo, a ještě bych chtěl pozvat řidiče tady, jo, Maroš. Maroši. On se stydí, no, ale to dobré. My jsme se chvilku poznali a už jsme přirostli tak nějak se srdcem k sobě, že? Takže ti chceme poděkovat, protože je to velká oběť, jako to si nedovedeme ani představit, abych si jezdil a měl nervy s bratrem Moskalou.
Takže ti chceme poděkovat taky nějakým dárečkem. A taky bratr Moskala, to je taková pokladnice. To je, no, kdo tu nebyl včera, tak bratra Moskalu v Pakistanu nenazývají Moskala, ale Green Kala, protože je zelený, green. Galilejské moře, že? Galilejské no, moře. Právě. Takže, bratře, děkujeme ti také moc. Moc děkuji za to. Nyní se můžete posadit a zůstane tady bratr s bratrem Moskalou a bratr se s náma pomodlí a udělí taky nám boží požehnání. Já bych chtěl ještě říct jedno slovo. Modleme se za bratra Maroše. On má trošku infekci a moc nemůže mluvit, aby pán Bůh se ho dotkl a uzdravil. He's sick, you know. Now we would like to ask you for conclusion prayer. Okay. We can all stand up. Let us, ano, postavme se. Shall we pray? A modleme se. Our gracious Father in heaven. Náš milovaný a milující Otče nebeský. Thank you very much for giving this afternoon session. Děkujeme ti z celého srdce za ten překrásný sobotní den, zvláště za toto odpoledne. Thank you so much for calling us as your remnant people. Děkujeme ti, že nás nazýváš tím ostatkem tvého lidu. Thank you so much for making us as your true children of God. Děkujeme ti, že nás proměňuješ na skutečné děti Boží. Yesterday and today. Včera a dnes. You bestowed very beautiful music and wonderful message. A ty jsi nám daroval nádhernou hudbu a krásné poselství. We were revived. Byli jsme oživeni. We want to change our misbehavior. My chceme změnit naše nedobrá chování. We want to be transformed like Jesus Christ. My chceme být transparentní jak Pán Ježíš. May you bestow your holy power upon us. A prosíme tě, vylij v plnosti svoji svatou moc tvého svatého Let ducha. All Bojkovice church members be revived. Aby každý a všichni členové církve byli oživeni. Now the church construction is going on. A nyní přebudování tohoto sboru se uskutečňuje. Church shall lead a lot of fund. A oni budou věnovat mnoho času také na to. As we learned this afternoon. A jak jsme se dověděli dnes odpoledne. Help us practice giving spirit, offering spirit to you and to others. A daruj nám ten ducha toho nesobecké, nezištné, sebeobětavé lásky. When the Sea of Galilee shared the water River, there is plentiful life there. Tak jak to Galilejské moře rozdává mnoho vod a tam je život, Pane, oživ každého z nás tom štědrem rozdává. We have seen, however, when nothing is shared by Dead Sea, all surrounding things were died. A vidíme, že když to mrtvé moře nic nerozdává, tam není života, všechno je mrtvé. O Lord in heaven, please help us to learn very good instruction. A tak, Pane Bože, prosím, nauč nás poznávat z toho velice důležitou lekci. When we give, když dáváme, when we offer, a když obětujeme, when we share, a když rozdáváme, there will be abundant blessing. Tam budou přehršle požehnání. Let all of us learn this good instruction. A každý z nás se naučíme této velice důležité lekci. From church pastor, od našeho kazatele all the elders, a k těm starším zborům, all deacons and deaconesses, a všichni diakoni a diakonky, all the church members from všichni, young generation, children, as well as all the seniors, členové zboru, od dětí, mládeže, bratři, sestry i starších seniorů. May you bless all of them. A požehnej
každému z nás. Especially I would like to pray for Maroš. A zvláště, Pane Ježíši, do tvé péče dávám Maroše. Though he is not yet Adventist, i když on ještě není naším bratrem, he took a very loving heart to us. Ale on nás tak miluje. He has been driving last almost 10 days. A on nás vozí už přes 10 dnů. But still his throat is not good. Jeho zdraví, Pane Ježíši, a jeho hlas není čistý. He has been suffering up to today. A on trpí do dneška. We would like to pray for him. Prosíme za něho. Give him your healing mercy. Prosím, daruj mu svou uzdravující. Let him be cured by the power of the Holy Spirit. Aby byl léčený mocí Ducha Svatého. If anybody who here problem. A jestli někdo, kdo je přítomen, má jakýkoliv zdravotní a jiný problém. When they pray for you, a když se modlíme k tobě. May you open your eyes and open hands from heaven. Prosím, otevři oči, uši, ruce z nebes. Please answer their prayer. A odpověz naše modlitby. Also please help this church renovation could be finished without any problem. Ano, požehnej také i tu rekonstrukci a stavbu této modlitebny, aby nebyly žádné problémy a překážky. Now we are going to dismiss. A nyní, když se budeme rozcházet. May you bless all the people. A požehnej všechny lidi. Who took great endeavor. A daruj každému to, co nejvíce potřebuje. We pray in Jesus name. My se modlíme v tom drahocenném jménu tvého syna a našeho spasitele, Pána Ježíše Krista. Amen. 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 Thank you very much. Thank you.